Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes logicky o výsledcích amerických voleb, o schválení takzvané důchodové reformy v poslanecké sněmovně, potom doslova prezidentský dvojí metr a na konci o nevhodné komunikaci představitelů státu vůči vlastním občanům. Jdeme na to. A začneme americkými volbami. Tady máte výsledky, jdeme hned na to. Trump 312 volitelů, Kamala Harris 226. Takže celkem oparník. Když se ale podíváte, tak republikáni v čele s Trumpem vyhráli, co se dalo. To jsou ta čísla, taková ta menší, jo, nad, nad tou mapkou. Senát 53, 46, v této chvíli sněmovna reprezentantů 213, 202, dokonce i guvernéři 27, 23. Na počet hlasů to vyhrál Trump taky o téměř 4 miliony hlasů, to vidíte, on získal 74 milionů 650 tisíc, Kamala Harris téměř 71 milionů. Já jsem tady pro vás připravil takovou tabulku, respektive čísla z těch minulých voleb, kde Donald Trump měl 74 216, takže on vlastně si polepšil o 400 tisíc, je víceméně na svém, jo? že republikáni nebo jejich příznivci jsou konzistentní. A proti tomu demokraté eh, volili Joe Bidena 81 milionů 268 tisíc. Tam najednou ztratili demokraté přes 11 milionů. A to i přesto, že za ty poslední čtyři roky tam došlo k migraci eh, a někdy i nelegální a ne ve všech státech eh, se hlasuje na základě ID karty, jo, pozor, eh, asi 8 milionů lidí nově, jo, ve Spojených státech. Takže to je docela... Zajímavý buď pokles, anebo u toho Joea Bidena výrazný nárůst no, před e, čtyřmi lety. Teď A teďka si dáme takový telegraficky e, rychlý komentáře různé, a potom velmi zajímavý komentář e, celkem podrobnějc. Tak tady Petr Ludvík, který všechno ví nejlíp, jak se co bude vyvíjet, například u COVIDu, tak napsal před časem. Kamala Srdíčko, naprosto úžasný proslov její, jejího manžela, či proslovy Obamové Obamy. Celé národní setkání demokratické strany provází naprosté nadšení a euforie. Trump to má s největší pravděpodobností spočítané. Tak to jsme viděli. Mimochodem se sekly všechny ty průzkumy, které víceméně řekly, že buď vyhraje ta Kamala, anebo že těsně, těsně vyhraje Trump, ale určitě ne na počet lasů. No tak on vyhrál na počet volitelů i počet hlasů, ale úplně fakt jako docela suverénně. Tady. A teď to půjde v rychlém sledu. Jamila Stehlíková. Probuzení do kalného rána. Trump vyhrál americké prezidentské volby. Ze své lásky a hlavně nenávisti uvařili američané kaši. Oni to nadrobili, my to budeme muset vyžrat. No, my jsme chudá. Tak oni, oni mají svobodné volby a my to odneseme, podle Jamily Stehlíkové. Zlá povaha světa ukázala svou tvář. V Kremlu bouchá šampus. Je to jen na čtyři roky, budeme to muset přežít. Tak takhle to komentuje Jamila Stehlíková. Jiří Pehe, po vítězství Trumpa evropští politici činí vstřícná diplomatická prohlášení, takže by si jeden mohl skoro myslet, že je Trump normální politik. Ve skutečnosti je to autoritářský psychopat s těžkou narcistní poruchou. Takový jako on způsobili ve druhém, ve 20. století obří krize. Tam jsem čekal jenom, že i války. Jakkoliv je Trump chce zastavit, a za jeho prvního působení jako prezidenta žádné ne, nezačal, žádnou válku. Jan Moláček, klasika, bude to těžké, ale těžké časy jsou v životě normální a důležitá věc. Tříbí charaktery a odhodlání pomáhají ujasnit si, co je důležité. Putinova pátá kolona slaví bouřlivě, ale předčasně. Takže vlastně půlka Spojených států jsou Putinovci. Překladu. To je neuvěřitelný. Takže oni už nenálepkují jenom opoziční politiky a voliče v České republice, na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku, jo, oni už i američany. Tomáš Etzler. Podle CNN 81% lidí v Georgii, kteří volili Trumpa, je bez vysokého školského vzdělání. Je to všude stejné. Trump, Brexit, Zeman, Babiš, nevzdělaní versus vzdělaní, venko versus města, starší versus mladší, nemajetní versus majetní. Všude je to stejné. Třeba se s tím smířit. Neuvěřitelný. Putin dnes určitě nevěří vlastnímu štěstí. Tomáš Klvaně. Takže vlastně ten <laughs> pro Putinovští jsou všichni ti, kteří vlastně nesouhlasí s viděním světa těch lidí, které jsem tady já před chvilkou přečetl. A to včetně Američanů, kteří jako docela dost peněz dávají na Ukrajinu. To je úplně neskutečné. Tady článek, kde je rozhovor s poradcem Petra Pavla s Petrem Kolářem který Trumpa pokládá stejně jako prezident Petr Pavel za odpudivou bytost, ale přiznává, že pokud ho američané zvolí prezidentem, to ten rozhovor byl těsně před tím sečtením výsledků, Česko a Evropa s ním budou spolupracovat. Takže budete spolupracovat nebo budeme spolupracovat s odpudivou bytostí. Tolik tedy ukázka poradce prezidenta. Tak teď jsem zaznamenal, proč to všechno vlastně takhle dopadlo. A to proto, že muži se údajně bojí žen. To jsem tady zaznamenal minimálně ve dvou případech. Jiří Pehe. V evropských demokracích je už běžné, že v čele státu stojí žena. V USA se méně vzdělaní bílí, černoští, hispánští muži s možným prezidentstvím ženy nedokázali zatím smířit, což rozhodlo volby. Mluví se sice o jejich ekonomických důvodech, ale, zvítěz, ale, vítězil i strach z ženy. Takže je to strach z ženy, je potřeba vždycky najít, kdo za to může. Buď voliči jako blbci, jo, a nebo v tomto případě strach ženy. Ne prostě proto, že ti lidé volili Trumpa, protože mu věří, protože Prostě primárně řeší svoji peněženku, ekonomické věci, ekonomická témata, migraci. Ne, strach z ženy. Tady Tatiana. E, Tatiana. Dnes už víme, e, že Michelle Obama by neměla větší šanci než Kamala. Mobilizace žen mobilizovala na druhé straně muže. muže se jako, muži se bojí žen a svět, kde by ho ženy řídili. Vidí jako apokalypsu. Jsem ráda, že v EU má tuhle fázi za sebou a ženy si do vedení volí. Tak, takže vidíte, že to nebylo ojedinělý hlas. Tak, a teď se podívejme na realitu. Takže Trump tak dlouho opovrhuje ženami a nenávidí je, že poprvé v historii Spojených států jmenuje do čela prezidentské kanceláře ženu. To je tady tenhle ten článek. Takže všichni ti, co teďka před chvilkou jsem četl, tak jsou k smíchu tímhle s tím. to je jakoby, že tady to máte jako, jako, důkaz. Teď se pojďme podívat trošičku do minulosti. Já už jsem o tom hovořil. Trump je odpudivá bytost. Výroky Petra Pavla mohou ohrozit vztahy s Bílým domem. Petr Pavel teďka říká, odpodivý Trump, tehdy jsem nebyl prezident. Hájí Petr Pavel svůj starý výrok. Tak jsem zvědav, jak se bude vyjadřovat teďka jako prezident s tou novou O svojí odpovědností. Ale našel jsem i toto. 9. listopad 2016, to je před osmi lety, kdy Trump vyhrál poprvé. Petr Fiala, vítězství Donalda Trumpa je vítězstvím těch, kteří jsou dlouhodobě nespokojeni s politikou přílišné politické korektnosti, umělého multikulturalismu či rozsáhlých sociálních programů. Není to žádná tragédie, jak se nám snaží líčit někteří komentátoři už tehdy. To takhle bylo jako dneska. Dneska se jenom přitvrzuje. Trump získal hlasy nespokojené střední třídy, normálních lidí, kteří mají pocit, že jsou znevýhodněni a nemají užitek z ekonomického růstu Spojených států. Tam se nebál mluvit o kontroverzních tématech, například o migraci nebo o ochranářských opatřeních v mezinárodním obchodu. Berme tuto situaci na vědomí, nepodléháme emocím a pracujeme na tom, aby Česká republika nové mezinárodní situaci dobře obstála. Blahopřeji nově zvolenému prezidentovi USA Donald Trumpovi a republikánské straně k jejich vítězství. To bych podepsal a za mě to platí úplně stejně i nyní. No a teďka ten slíbený velmi, velmi zajímavý komentář Milana Vodičky, který tady bude takhle poskakovat vedle mě. Já vyberu jenom takové důležité pasáže, které si myslím popisují ty, to, co si myslím já ve vztahu k těm volbám. Je to náhlá smrt starého modelu demokratické strany Baracka Obamy, manželů Clintonových a Joea Bidena. Jak v reakci na fiasko řekl hořce jeden demokratický volební operativec. Strana teď v první řadě musí spláchnout všechny ty elitářské snoby z Washingtonu. To je to samé jako tady ve vztahu k pražské kavárně. Zhroutil se také demokratický trik, když roky nálepkovali republikány jako rasisty a stranu stárnoucích zapšklých bělochů, naštvaných, protože jim beznadějně ujíždí vlak. Vidíte, tam má, jak to má ty paralely s Českou republikou, tady také jsou nálepky. Populisti, fašisti, náckové, rus, rusofilové a tak dále, a tak dále. Trump je druhým prezidentem v historii, který se vrátil do Bílého domu po porážce. Teprve druhý v historii. Je to neuvěřitelné i proto, že Trump cestu k drtivému vítězství musel přežít dva atentáty, několik ústavních žalob, vyšetřovací výbor kongresu, vyšetřování od dvou zvláštních vyšetřovatelů, byl tahán po soudech, ochromil jeho firmu, která ztratila miliardy, byl obviněn z 91 činů, stal se odsouzeným zločincem, agenti provedli razy v jeho domě a média po něm denně jela. To je zátěž, která by jiného zlomila. Ale v průběhu času se ukázalo, že největším spojencem Trumpa jsou demokraté, kteří ho chtěli zničit. To je ten overkill, jak já říkám. To je u nás. Naším vlastně největším uh, spojencem je pěti koalice, která furt jede anti-Anti-Babiš, ano -anti i přestože my jsme v opozici. Jo, to je, to je neskutečný. Elitářští snobové z Va ve Washingtonu se nepoučili dodnes. Místo, aby zlepšovali lidem životy, snažili se. Polepšovat ty lidi, vychovávat ty lidi. To je přesně jako u nás. Místo snahy, vize a akce měli jen vřelé prázdné řeči, takže Washington začal vypadat jako Brusel. Přesně takové ty fráze, floskule, to, co slyšíme dnes a denně. Bylo to dopředu nebo předem ohlášené fiasko. Praktický republikánský model vítězil nad demokratickými už dva roky. Američané hlasovali nohama a stěhovali se do republikánských států, kde bylo levnější bydlení, nižší daně, biznis byl hbitější. Naopak, skoro všechna velkoměsta s největší kriminalitou, bezdomovectvím a drahým bydlením vedou demokraté. Ale demokraté pokračovali v sebeklamu, protože v médiích, jež sloužila jako tiskové oddělení strany, bylo vše po jejich. Zase tam vidíte tu paralelu. Oni tam nevnímají tu zpětnou vazbu žádnou, protože ty média je vlastně chránili. Finálním harakiri se stalo lhaní, a teď to přijde, že tehdejšímu kandidátovi Joe Bidenovi to v hlavě jiskří jako v ebonitové tyči, aby ho, když se ty lži odkopali, vyměnili za nevyzkoušenou Harrisovou, kterou předtím na nic nepustili, ale pak jí přes noc prohrásili za svatou Kamalu. Přesně. Takže oni celou, jak můžete věřit někomu, kdo říká, že Joe Biden je úplně v pohodě, abyste pak zjistili, že není, pak ho stahnete, a pak dáte dopředu někoho, koho celou dobu upozadňujete, v zásadě jako více prezidentku, a najednou z ní uděláte tu, která to má zachránit. Tak, takže tolik americké volby. Za mě v jedné větě názorná ukázka toho, jak některá média jsou víc aktivistická než spravodajská. Nepřináší informace, ale za někoho orodují, za někoho, pro někoho oni se vyjadřují ve prospěch někoho a jsou negativní vůči tomu druhému. A pak také to, že podpora celebrit a známých osobností je velmi přeceňovaná. Tak, teďka důchodová reforma. V pátek byla v poslanecké sněmovně tedy přijata, přijata takzvaná, takzvaná důchodová reforma, zejména tedy prodloužení věku odchodu na 67 let. Já už jsem se k tomu opakovaně vyjádřil. Za prvé, je to 11. pevné hlasování. Po 11. to tato ta koalice už udělala. Za druhé, to, že se takhle hlasovalo vlastně až po třech dnech jednání ve třetím čtení, tak bylo ráno tím, že ta koalice nebyla domluvena na některých pozměňovacích návrzích, zejména na tom, že se u té třetí kategorie vlastně zrušila možností do předčasné. U těch náročných profesí z, třetího, z třetí kategorie. My jsme tam měli několik pozměňovacích návrhů neprošel žádný. Tady, tady máte e, konečnou tabulku, jak kdo hlasoval. Kvórum bylo 95 ze 188 přítomných. Pro bylo 103. Piráti řekli, že s tím nesouhlasí, ale nehlasovali proti, odešli ze sálu. Proto tam vidíte ty dvě nuly. Tady jsem si pro vás našel výstup v rámci toho, co já říkám celou dobu, nekonzistentnosti a nekompetentnosti této vlády, která vždycky říká, my máme data, my přesně víme, co bude za 30 let, ale zároveň vlastně tu svoji takzvanou reformu v průběhu času furt mění. Tak by mě zajímalo, jestli se mění i ta data nebo, ty data, nebo ta data předtím neměla, nebo já to nechápu. Tady máte článek, tato vláda důchodový věk nezvýší, slibuje Fiala. 11.11.2022, to je přesně před dvěma lety. Dneska to točím v pondělí 11.11. 11. Proto mám tady tohle to. Tak. tak. A sliboval to Petr Fiala, a najednou, a najednou, věk odchodu do důchodu zvyšuje. Na začátku přišli s tím, že to bude úplně bez limitu, že to bude postupně zvyšovat teďka najednou, že to bude do 67 let. To znamená, oni si dávají pozměňovat sami k sobě a každou chvíli je to něco jiného, ale furt se odvolávají na data. Takže ta, ta, data, ta, ta data se také teda vyvíjí jiné. tak pokud jsou stejná, tak o, oni je dezinterpretují nebo, nebo nevím, proč to dělají zmatek. Abych to tady trošičku rozsekal, nemluvil jsem jenom já a viděli jste tu nekonzistentnost, tak teď vám pustím dvě videa. Nejprve Petr Fiala, premiér, který natočil video těsně po tom hlasování, a následně bude video právě z 11. prosince 2022, kde mluvil úplně jinak. Pojďme si to teďka pustit. V poslanecké sněmovně jsme prosadili důchodovou reformu. A chtěl bych říct konečně, protože dlouho je známo, že je potřeba něco udělat s důchodovým systémem, že tak to je neudržitelný. Předcházející vlády o tom mluvili, ale neměli odvahu to udělat. Není to třeba moc populární, ale je to potřebné. My tu odvahu máme a máme taky kompetenci. A proto jsme dnes přijali důchodovou reformu, která je výhodná pro všechny generace. Navzdory lžím, které říká opozice, se nijak nedotýkáme penzí těch, kteří jsou teď v důchodech, ani těch, kteří jsou v předduchodovém věku. Zvažujete zároveň i posun času, kdy se bude odcházet do důchodu, tak, jak se aktuálně debatuje? Ne, to, to určitě v průběhu našeho volebního období nenastane. Ten odchod do důchodu v 65 letech bude platit. Valorizace penzí v rámci šetření není nějak v ohrožení? Ne, na valorizaci penzí je nastaven valorizační mechanismus. Tak jste to slyšeli. To je konzistentní politika. Mezi tím jsou opravdu dva roky a je to po volbách. Není to před volbami, že by se mohli vymlouvat. Bylo to v rámci kampaně. My jsme to tak nemysleli. Byla to nacázka. My jsme nevěděli, v jakém rozpoložení a v jaké kondici najdeme ten stát po té předchozí hrozné vládě. Ne, tohle to bylo po volbách. Já jsem se napsal k tomu poznámky, co tam pan premiér říkal. Určitě, on řekl, určitě nebudeme zvyšovat věk odchodu do důchodu. Tohle z toho nenastane. No tak naopak, teďka řekl, našli jsme odvahu a nastalo to. Jsme kompetentní. No tak nejsou kompetentní, když nedodrží tak jakoby jasný slib ano, ne, to není jako ano, ne, nedodrží u, u, u takové Základní věci. Mimochodem, to samé vlastně on říkal u e, výše daně. Nebudeme zvyšovat daně. A zvyšovala je tato vláda. Tak, takže tolik téma. A tady, jak jsem na tohle ukazoval, je Den válečných veteránů. Takže bychom si to měli všichni připomenout a my jdeme na ochranu spotřebitele. Právo na hotovost a právo být offline. E, takovouhle aktivitu já jsem zaznamenal od části. Senátoru, která chce změnit opětovně e, ústavu v tom, e, aby se tam právě to doplnilo právo na to být offline, prostě neřešit ty věci e, online logicky a právo na to platit hotovost a mít e, hotovost. Já tyhle ty aktivity podporuju, jakkoliv jsem samozřejmě zastáncem moderních trendů moderního vývoje, plácení kartou, e, internet banking, mobil banking a podobně ale zároveň prostě to nesmí být na úkor toho, že se bude rušit ta hotovost. Protože ta hotovost je o nějaké svobodě, o tom, že nám nikdo nekouká přes prsty do naší peněženky, za co utrácíme, kdy, proč, jak a tak dále. A že nejsme závislí na bankách. A to je za mě ten hlavní, hlavní důvod. Protože vlastně to právo na hotovost znamená, že jsem svobodný člověk a nemusím poptávat tu bankovní službu. V momentě, kdy tady Čím dál více to budeme tlačit k bezhotovostnímu platebnímu styku, tak jsme závislí na někom jiném, na soukromé firmě, bance. A ono to má důsledky. Já třeba v poslanecké sněmovně, takový příklad toho, mám dvě změny a dva pozměvací návrhy, každý u něčeho jiného. Jedný se týká u, u kryptoměn právo vlastně těch firm, které obchodují s kryptoměnami, mít teda tu bankovní službu, respektive aby banky jen tak snadno nemohly vypovědět ty bankovní služby, jenom proto, že ta firma se věnuje tomuhle tomu obchodování, zjednodušeně řečeno. A druhý, to jsem, to jsem dokonce nahrál do zákona o zbraních, aby banky nevypovídávaly, nevypovídaly ty bankovní služby, neposkytovaly úvěry, Firmám, které se pohybují ve zbrojním průmyslu. Protože co je jim jako do toho pikantní, je to dvojnásob v momentě, kdy my tady říkáme, válka na Ukrajině musíme podporovat. Do armády a do obrany je potřeba dát 2 HDP, ale pak, když ministerstvo obrany udělá nějaké výběrové řízení a nějaká česká firma to vyhraje, tak ona bez těch bankovních produktů se prostě neobejde bez nějakých základních třeba úvěrů na začátku, které, přes které to ona rozjede. A když ta banka jim ty úvěry nedá, protože prostě jakoby nechce to dát na, na, na tu oblast, ale to dělají jenom ty dcery, ty banky v Česku, ne v zahraničí. Tam to normálně funguje. To znamená, že to, to je kulatý čtverec. A tohle by platilo v momentě, kdyby člověk nebyl tím systémem nucen právě používat ty bankovní služby. Tak pak oni by měli svatý právo si rozhodnout, komu půjčí jak a tak dále. Ale v momentě, kdy právě tím systémem jste nucený, máte třeba limit pro bezhotovostní platby nebo hotovostní vlastně, tak v té chvíli je potřeba se na to takhle podívat. Takže já tuhle tu aktivitu, na to právo platit v hotovosti a právo být offline podporuji. Tady máte odkaz na ten článek. A já budu jak Jitku Chalankovou, tak Danielu Kovářovou v tomhle tom podporovat a určitě se do toho zapojím. A my jdeme dál. Že se žena identifikuje jako muž, nebo obráceně, už je dneska takovým standardem. Už to patří k té dnešní politicko-korektní době. Ale že se černý muž Identifikuje jako bílá žena, tak to si myslím, že je jako další posun. Tady máte ten článek. Narodil se jako muž s tmavou pletí, dnes se identifikuje jako běložka. E, můžete se to přečíst. Mě tam na tom zaujalo, že Roný, tak se jmenuje, ona, nebo on, uvedla, že jako malá toužila být stejná jako ženy v reklamách a televizi. Vysnívala si, jak se opaluje s kloboukem na slunci, aby získala aspoň nějaké opálení a česala, se na, česala si své blond vlasy. Ve skutečnosti byla ovšem chlapcem tmavé, pleti s tmavými vlasy. No, eh, jakoby to přece úplně naráží na ten základ. Každý z nás si přál být něčím jiným, to ale neznamená, že se potom v dospělosti budu identifikovat jako úplně něco jiného. Každý z nás si si přece přál něco že něčem bude výjimečný, něčeho dosáhne, třeba ve sportu, v nějaké profesi. Já v té logice bych mohl říct, já jsem si vždycky přál být basketbalista, co jako zasmečuje do toho koše, ale svůj výškou jako nemám šanci, já teď jako co, tak se budu identifikovat jako vysoký jako baskeťák, nebo já tomu teďka, jo, rozumíte, nerozumím. Samozřejmě, ona si může dělat, co chce, jsme v nejsvobodnější době, jak jsme kdy byli, ale není možné, aby na základě takovýchto atypických příkladů se potom měnila pravidla pro všechny. To je to, co já furt říkám dokola. Nikdo jí nic nemá dělat, ať si to takhle nastaví, jak chce, ale ať se pro boha kvůli tomuhle, tomu prostě neměnějí obecně ty pravidla, Typicky, když máte toalety pro třetí pohlaví, typicky, že se mění různé pozdravy dámy a pánové na nějaké neutrální, aby náhodou někdo nebyl dotčen. A to všechno právě kvůli promile takovýchto, za mě poněkud absurdních, absurdních příkladů. Tak, a my jdeme na ten prezidentský dvojímetrem. Doslova prezidentský dvojí metr. Bureš vadí, pávek nevadí. Tady trefný komentář na webu CNN Prima News od Filipa Nachtmana, který s titulkem Agent Bureš a rozvědčík pávek a pohádka o zlém a hodném komunistovi. Tady vidíte i ty i fotky, minus 35 let, jak pánové vypadali. A um, opravdu stojí za to si ho přečíst. Je to vlastně přesně to, o čem já tady celou dobu mluvím, takže nemá cenu to tady číst nebo replikovat. Dovolím si jenom jednu pasáž, ve které vystupuje Marketa Pekarová, právě aby bylo vidět ten kontrast. Jo. Byla doba, kdy jsem slavnostní ceremoniál udílení státních vyznamenání. Jo, to je proto, že ten článek vyšel den po udílení státních vyznamenání 29. října. Takže Markéta Pekarová ho nenavštěvovala, protože prezidentem byl člověk, který ostatně jen urážel a rozděloval společnost. To je naštěstí pryč. Moc se těším na důstojnou oslavu vzniku samostatného Československa, řekla ona. Což je poměrně pikantní, píše autor, trefně, protože ta sama Pekarová Adamová se často opírá do předsedy hnutí Andreje Babiše za jeho komunistickou minulost, jak ostatně několikrát předvedla v posledních dnech. Ukazuje jako něco, s čím se není ochotna smířit, proti čemu bude vždy zásav, zásadově bojovat. Takže je nepřijatelné, že někdo sloužil bývalému režimu, nebo na tom nesejde a jde o nálepkování těch nepohodlných. Protože pak se těší na akci, kde je prezident, které, který také sloužil tomu bývalému režimu. Zcela evidentně, očividně. No, tolik ten komentář, ale proč já to tady mám? Je, Co mě zaujalo, jsou ty komentáře na sociálních sítích, to, které to krásně relativizují. Pojďme si to rychle projít. Je to opravdu neuvěřitelné. Michal, Michal Žantovský. Chtělo by to diferenciální diagnózu. Jeden, pokud víme, udával. Nevíme, že udával, druhý, pokud víme, ne, nevíme. Jeden byl doložený agent, druhý studoval v kurzu, byl také agent. Mohl se stát agentem nebo vojenským předělencem. Víte, jak on to posouvá v tom vysvětlování. Jak víte, diagnostika je o drobných rozdílech. Jan Moláček, zase klasika. A především jeden dodnes mlží, zatlouká a paktuje se i dnes s odpůrci demokracie. Slyšíte tam zase ty nálepky ALA americké volby? v Česku i v EU. Druhý jasně opakovaně přiznal chybu, omluvil se a jako voják i politik stojí mnoho let jasně na straně demokracie. Libor stejskal, že vás baví pořád si takto nabíhat. Ten diametrální rozdíl dokáže věcně pojmenovat a vyargumentovat i lehce nadprůměrně nadaný student gymnázia, který sleduje dění v této zemi. Tak, dobře, tam není argument. Motýl Emanuel, jeden z té hodné STB se snaží vyvinit dílem ze, s ministerstvem Slovenska. Druhý to přiznal, jestli byste raději viděl na hradě vašeho bose, tak jste nemocný. Ano, Pavel je lepší člověk. Feldkurát fel, kac v bloku, takže posledních 35 let jejich profesního a politického života se nepočítá. Aha. Dvojí metr můžete uplatnit ve chvíli, kdy prezident Pavel vyleze z kanálu, položit kytku na Národní ve 3 ráno a hned zdrhne do zahraničí, aby se ho náhodou nikdo na nic nezeptal. Tady další. Jen bych si dovolil malý rozdíl. Petr Pavel uznal to jako chybu, několikrát se za svoje počínání omluvil a následně přiznal svoji práci k bezpečnosti v demokratickém světě. Andrej Babiš to teď, do teď to nepřiznal, používá STB metody zaklekávání, když byl premiér i minister financí vládl s komunisty. Jarda Lohnický, Pavel se přiznal a omluvil, Babiš se v roce 2013 vlastně taky přiznal u Krauze, ale pak zase otočil a lže do roztrhání těla doteď jste clown, když nechápete ten rozdíl. To video, kde se k tomu údajně přiznal, to jsem tady pouštěl minule, k tomu se vracet nebudu. Takže vidíte, že ti lidé to mají vždycky postavený na nějaký lži nebo na dezinformaci, kterou dál šíří. Ale to samozřejmě jako dezinformace není. Já jsem tady pouštěl celé to video, že on se k tomu nepřiznával. Oni dají tam tu větu o zlé a hodné STB a z toho vyplývá, jakoby, že on byl součástí té hodné, ale předtím eh, xkrát řekl, že tam vůbec nebyl. No a korunuje to, prosím, pěkně. Petr Pála. Petr Pavel je hodný a správný, Andrej Babiš je zlý a špatný. Na tenhle fakt není třeba žádná glosa. Metr je jen jeden. Takže takhle pohádkový svět, takhle to funguje. No, e, dal bych nějakou příměr, jo. Já, já opravdu nevím, jak to bylo u Vobou před rokem 89. tak jsem řekl, buď budeme řešit minulost, tak pak je potřeba to řešit u Vobou, anebo nebudeme a jdeme dál. Já jsem pro to druhé, pojďme dál. Jo, i, i, i v Německu za nacisty udělali tlustou čáru. Nemůže to řešit 35 let po revoluci. Ale není možné selektivně. Dám příklad, jak oni tady vždycky uvádí, jeden se přiznal, druhý se nepřiznal. Tak budeme dva někde v obchodě a v oba dva něco ukradneme. Jeden se k tomu přizná, druhý ne. Tak ten, co se přiznal, tak ten samozřejmě je na tom lépe, než ten, co se nepřiznal. Ale také může být situace, že jeden kradl a druhý nekradl. Ten, co kradl, se k tomu přizná, ten co, se ne, ten, co nekradl, tak řekne, že ne, že nekradl, že tam jenom s ním byl, ale nekradl. A to, že se nepřiznal, tak má být nakonec vlastně na tom hůř než ten, kdo kradl a přiznal se. Jak říkám, jsou to hypotézy, nevíme, jak to bylo. Ale tímhle s tím argumentovat, že se někdo něčemu přiznal, no, protože eh, vlastně. Se to nedalo zapírat, zatímco ten druhý všechny ty soudy ve vztahu ke své milosti vyhrál na Slovensku. Nevyhrál jenom ten poslední, který vlastně řešil jenom, jestli žaluje tu správnou instituci. Tak o tom je ta debata. Tady potom jsem narazil na velmi zajímavý komentář, který vyšel médium na seznam zprávy který vlastně říká, je čas odpustit Petrovi Pavlovi jeho komunistickou minulost. A za, jenom jedním směrem, jo, zase, jo. U Andreje Babiše takovýhle komentář nevyšel. A tady je pět důvodů. Petr Pavel své minulosti, ve které se jasně nepostavil proti komunismu, lituje. Jo. Bordvě. Hlava našeho státu už navíc za své chování před rokem 89 byla potrestána několikrát. Jeho pověst utrpěla především během prezidentských voleb. To mocné, že když byl zvolenem prezidentem, tak nic neutrpěl. Kde bylo toto téma hlavním nábojem jeho odpůrců? No to je proto, že se to vrátilo jako bumerang. Útoky navíc musí snášet stále dokola do dnes. Stejně jako Andrej Babiš. Tak, za třetí, kromě toho, že Petr Pavel své minulosti litoval, tak se i rozhodl odčinit v rámci armády a později i v organizaci NATO. Působil na nejvyšších postech, kde na svou práci získával jen samé dobré ohlasy. Dobře, já tady bych zase mohl říct, že Andrej Babiš vybudoval velkou firmu, platí daně, zaměstnává 30 tisíc lidí, odvádějí, ty dostávají plat, odvádějí sociální, zdravotní, jo? takže to prostě, jakoby, kdo to bude určovat, zase je to subjektivní. Tohle je služba státu a tady zase někdo vybudoval obří firmu. Za čtvrté, svůj jasný postoj ke komunismu navíc, v posledních dnech prokázal i v jiné formě, a to právě v udělení státních vyznamenání. Právě to, co mu někteří ve zmíněné diskusi vyčítají, je totiž naopak jeho skvělým krokem. Jasně se staví na správnou stranu a proto oceňuje i ty, kteří proti komunismu bojovali. No, to bych řekl, to by, to, to by dělal, kdyby byl i Andrej Babiš, nebo to vlastně teďka nevíme. Mezi vyznamenáními e, zmíním například Karla Kryla. Poslední důvod. Proč už Pavlu minulost negativně nepřipomínat je jednoduchá zásada vzájemnosti, kterou velká část nás zná pod pojmem zlaté pravidlo. Ať už křesťané jsme nebo nejsme s biblickým doporučením, abychom se k druhým chovali tak, jak chceme, aby se oni chovali k nám. Budeme jistě souhlasit všichni a právě případ Petra Pavla je tím nejvhodnějším, na který můžeme toto pravidlo už dnes všichni aplikovat. Já dokonce bych s tím souhlasil, ale platí to potom vlastně i pro ty ostatní, kteří mají tuhle tu minulost. To znamená nerejpat se v tom i 35 let po revoluci. Takže prezidentský dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tentokrát jsem to zarámoval do komunikace státu s vlastními voliči, tedy s těmi, kteří je platí premiér, šéf vojáků, šéf zpravodajců, zjednodušeně řečeno úcta téměř nulová. Pokud někdo chce slyšet, že jsme provedli tuto zemi několika krizemi, tak když někdo není úplně tupý, ví to, naši voliči nejsou tupí, řekl premiér pro deník N. Ostatní, co to nechápou, jsou tupí. Kdo nebude volit pěti koalici, je tupoun. Jdeme dál. Reakce Karla Řehky, což je náčelník generálního štábu, na tweet Michala Půra který komentuje nový zákon o kybernetické bezpečnosti. Ten má státu umožnit na základě bezpečnostních obav zkoumat dodavatelské řetězce biznisu a zakazovat i jednotlivé dodavatele. Jo, Ono se to snad změní, protože tak, jak je to napsané, je to úplně neuvěřitelné. A Karel Řeka na to napsal blá, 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 kde už jsem to slyšel, follow the money. Takže náčelník generálního štábu se bude vyjadřovat tímhle způsobem. Tady mám druhý příklad. Karel Řeka, dvojtečka, pro zvládání nových krizí je třeba změnit myšlení celé společnosti. Takže nejvyšší jakoby voják u nás vlastně bude radit, že my máme změnit ten přístup a, a myšlení, aby jsme zvládli ty nové krize. Já jsem myslel, že, že tomu šéfu je ministrně obrany. Jo, že prostě ty vojáci se v tomhle tom nevyjadřují s tím směrem, že se vyjadřují čistě o věcech, které souvisí s jejich činností a většinou neposkytují e, médiím e, rozhovory. Jo? Takže tady nás najednou začne někdo vychovávat. Tady šéf BIS zase varuje před Čínou. Lidi nenakupujte na tému. Tému zaplavuje trh nekvalitním zbožím a získávají obrovská data o uživatelích. Doplnil koudelka. Oni nás tím vlastně ovládají. Čína se tváří jako přítel, chystá se na válku, varuje šéf BIS. Takže všichni, celý západ, významné země, Německo, Velká Británie, Spojené státy, obchodují s Čínou první ligu. My se vůči nim budeme vymezovat a hlavně někdo, kdo má x násobně vyšší plat, než je průměrný plat, bude lidem říkat, kde si mají kupovat nějaké i drobnosti, jakoby za pár korun a ušetřit. Zase, myslím si, že to nepřísluší šéfovi BIS, maximálně nějakému politikovi. A jak vidíte, ty politici i do, téhle těchto vodce jakoby nebudou pouštět. Ještě budeme lidem radit, na jakých e-shopech mají obchodovat. Jo? To je neuvěřitelný. Pokud tam není něco protispotřebitelského, opravdu, že někdo něco zneužívá nebo nepošle to zboží, to už jsou ty šmejdi. Ale já to řeším čistě opravdu z tohle úhlu pohledu. Nikoliv kdo vlastně z jaké země, z jaké země ten e-shop, ta, firma, která ten e-shop provozuje, je. Tak. Takže tolik jako příklad této komunikace představitelů státu a neúcty k lidem, kteří je platí. No a na závěr, když už jsme dneska ten celý začátek měli o výsledcích amerických voleb, tak mi přišla ta fotka, jak Donald Trump vynáší smetí z Bílého domu. Jsem rád, že si z toho umíme my i američani zatím dělat srandu. Jakkoliv to někomu vadí, jak ten výsledek, tak i ten druh humoru. Kdyby to bylo opačně, tak je to samozřejmě něco úplně jiného, že jo, to je jasné. To je potřeba si dělat z Donalda Trumpa srandu každou vteřinu. No a tím se s vámi loučím, těším se na vás opět příští týden.